Zažil jsem rozvorání mezí, na to do smrti nezapomenu, nebo když se likvidovaly ty prastaré sady, kdy se strom zavázal řetězama a připřáhl se za pásák, za pásový traktor sovětský výroby Stachanovec, ten se rozejel a vyrval ten skmen ty jabloně i s kořenama. To bylo opravdu, to byl takovej drastický přerod.